Krásný den, já vás vítám u mého nového vlogu. Dneska je teda pátek a já jsem teď přijela z práce a jenom jsem si rychle zajela teda domů, ani jsem se nevyslíkala z kabátu. Zajela jsem si domů pro dáreček, který mám pro moji kamarádku Kačku a pro další moje kamarádky. Dneska mi totiž přišel tady tenhle balíček po docela dlouhé době pro moje vlastně budoucí družičky a světkyni. Teda doufám, že mi na to kývnou, ale já jsem si totiž říkala, že chci najít nějaký jako roztomilej způsob, jak je na tu svatbu jakoby takhle dopředu pozvat a vůbec se jich jako zeptat, jestli chcou být moje družičky a mojí světkyní. Anetka. Objevila jsem teda tady tyhle obálky, ve kterých jsou vždycky kartičky, které jsou jakoby takovej los v podstatě, který ty holky musí setřít. Vždycky tam je teda nějaký text, který jsem si vymyslela, nad tím je jejich jméno a pod tím je takový srdíčko, který musí vlastně minci očkrábat a mají tam vždycky tu otázku, jestli budou mojí družičkou a nebo světkyní. No a já teď mám teda domluvenou kávu tady v Nutrendu s mojí kamarádkou Kačkou, takže jí jdu předat jednu z těch obálek a doufám, že z toho bude mít radost. Takže já vyjíždím a ještě jsem vám chtěla říct, že odkaz na tady tuhle firmu nebo tady tuhle značku vám dám dole do popisku. Je to teda značka Neuer Art a dávám tam Instagram i jejich webové stránky, takže si můžete mrknout, jestli někdo takhle plánujete svatbu, tak je to úplně super způsob, jak těm kamarádkám říct a pozvat je v podstatě, aby byly vaše družičky a světkyně anebo svědek a tak. Já jsem teď přijela ještě teda narychlo domů, omlouvám se za to hrozný světlo, ale už začíná venku být dost tma poslední dobou, jak prší a tak a prostě podzim, takže ty záběry asi nebudou tolik kvalitní a v tak hezkém světle, takže za to se omlouvám, ale dojela jsem jenom teď domů, protože jsem si potřebovala něco vyzvednout a Maram během toho, co jsem byla s Kačkou, mi volal, že se uvolnilo našemu tatérovi místo, takže jde na tetování. Vůbec netuším, na co jde, proč, vůbec nevím, nechtěl mi to ani říct opět, to už tady jednou bylo a jak to dopadlo. No, takže ho jedu vyzvednout a dost možná si na mě pojem udělat taky chvilku čas a udělá mi taky tetování, který chci už hodně dlouho, takže vám určitě dám potom vědět, jestli jsem si nechala to tetování udělat a co tam má třeba Mara. Krásný den, dneska je teda úterý a já vás vítám znovu u tady tohohle vlogu. Já mám pocit, že jsem naposledy natáčela někdy v pátek nebo ve čtvrtek minulý týden a dneska je teda, jak jsem říkala, úterý. No a já jsem se teď teda převlíkla do domácího, úplně miluju tohle oblečení, prostě tepláky, svetr, dlouhý velký svetr a cítím se úplně pohodlně a příjemně. Je něco kolem teda, mám pocit jedné nebo půl druhé a já jsem přišla ve 12 z práce. No a pak jsem měla asi tak milion různých e-mailů a zpráv, na který jsem potřebovala odepsat, protože jsme například domlouvali schůzku, kterou budeme mít zítra nebo ve čtvrtek ohledně našich snubních prstýnků. Pak jsem musela domlouvat ještě další věci, které jsou společné se svatbou. Pak jsem domlouvala věci, které zase mají co dočinění s mojí prací. A pak jsem odepisovala na e-maily ohledně spolupráci zase s prací, jakože tady influencera. No a chtěla jsem vám teda ukázat jednu věc, o které jsem mluvila. Mám pocit v posledním tom klipu minulý týden, tady z tohohle vlogu, protože se stala jedna taková jako docela zásadní věc, ze které mám strašnou radost. A bylo to dost neplánovaný a Mara vlastně celou dobu, od doby, co si nechal udělat to tetování, kdy měl tu žádost tam vytetovanou, tak mluvil o tom, že si chce nechat udělat další tetování, že chce mít prostě jakoby celý rukáv, celou ruku.
Takže jsem věděla, že půjde na nějaký další tetování, ale nevěděli jsme kdy, protože náš tatér má dlouhou čekací dobu. No a právě minulý týden, v ten den, jak jsem natáčela, tak Marovi napsal poem náš tatér, že má čas a že mu může to tetování takhle jako spontánně udělat a že bude mít čas i na mě. Takže jsem si nechala udělat dvě maličký tetování. Jedno z toho je teda tetování, který mám takhle tady. Je to teda první tetování, který nemám na ruce, protože všechny mám takhle na levé ruce a tohle je první na jinou část těla. Je to teda takovýhle jemňoučkej nápis miluju. Já vám to hned vysvětlím. Chtěla jsem vám teda vysvětlit, proč zrovna miluju a proč na tohle místo. To místo z toho důvodu, že je to teda blízko srdci, mám to takhle na levé straně tady pod tou klíční kostí a mám to takovým jako hodně, hodně jemňoučkým písmem. Strašně se mi to líbí, fakt jako je to úplně nádherný a takový jemný. No a chtěla jsem to z toho důvodu, že kdo nasledujete od třeba žádosti nebo i díl, tak Maras je vlastně součást toho tetování, který má, kde má tu žádost, tak tam má i malý káčko zakomponovaný do toho tetování, takže já jsem mu to jakoby takhle chtěla oplatit, že si nechám udělat něco, co bude spojený taky s ním, nějaký tetování, a spojila jsem slovo, který naprosto miluju, říkám ho neustále, a mám ho strašně ráda, myslím, že mě to jako vystihuje. A to M-ko na začátku jsem si řekla, že bude jako znázorňovat M jako Mara. A tak jsem to jako jemně propojila. A mám z toho strašnou radost. No a druhý tetování, který mám, tak je teda ještě trošku důležitější než tady ten nápis. A je to teda maličký tetování, který mám tady na ruce, na slovíčko ano, protože jsem viděla na Marovi, že by si to strašně přál a že se mu to jako hrozně líbí, když on tam má takhle tu otázku. Tak já, abych měla někde takhle vytetovanou tu odpověď. Takže takhle na ruce mám teda nápis, který už jste mimochodem mohli vidět na Instagramu. Kdo mě nesledujete na Instagramu, tak začněte, protože spoustu věcí tam takhle uvidíte daleko dřív než na YouTube. A mám to teda vytetovaný stejným písmem, jako mám tady na předloktí nápis Kobla. Je to teda takovým tím psacím písmem z psacího stroje. A hrozně se mi to líbí a mám z toho fakt radost obou těch tetování. Poem je strašně šikovnej a já mám pocit, že jsem vám natáčela, když jsem mojí kamarádce Kačce předávala obálku s tím takovým tím vzkazem nebo tou pozvánkou na naši svatbu, jako to družičkovskou. A já jsem jí právě psala, že pro ní mám jako malej dáreček a že se jako sejdem na kávu a že jí to předám a tak. A ona se prostě cítila provinile, nebo mi chtěla něco taky dát. Tak my s její mamkou na zahradě nazbírali dýně, protože ví, že miluju dýně. A dala mi takovouhle tašku plnou dýní na vaření i okrasných dýní. Takže já to budu skládat teď a ukážu vám je. Takovýhle krásný dýně jsem dostala. Vím, že tohle je máslová dýně, vím, že tohle je dýně Hokkaido, ale co jsou tohle za dýničky? To budou nějaký asi ozdobný. Tohle je úplně boží, tu si tady hned vystavím. To jsem v životě neviděla, takovou dýni. Takže děkuju Kači moc, udělám z toho nějakou asi polívku nebo něco dobrýho. Tak a já se jdu pustit teď do úklidu. How summer's come and gone. It's been pouring in the East Coast. Been 2 weeks since I got sun. Thinking of just taking off. Pack my bags and catch a train. No looking back, it could be fun. Oh, maybe I'll move to California. They say it's always warm there. Is it true? That cities shine like starlight. That skies are always ocean blue. Oh, in California. They say that you can play by your own rules. And there's one more thing I need. 3,000 miles closer to you. Oh, oh.
walking down the same old city streets. Think it's time for me to trade stoplights for palm trees, and I'll dress to the nines, wait till you see. Oh, my sneaker game, my brand new shades, and my very best ripped jeans. Oh, maybe I'll move to California. They say it's always warm there. Is it true that the cities shine like starlight? That the skies are always ocean blue? Oh, in California, they say that you can play by your own rules. And there's one more thing, I'd be 3,000 miles closer to you. San Francisco by the toes, drinking the sunset by the coast, wind in our hair, I'd say. You put the Hollywood stars to shame, tear up the highway, windows down, just you and me, lost in the sound. You're what I'm dreaming about. Oh, I can see it now. Tak já mám tady krásně uklizeno, mám tady zase zapálených asi tak milion svíček. A rozhodla jsem se, že upeču dneska čokoládový dort, nebo něco jako brownies napůl, takový čokodort, co dělala moje mamka s mým taťkou na kavárně, kdy jsme měli dřív. Takže něco takového jako půl na půl, zase to bude nějaký můj takový jako smyšlený recept. A jdu se na to pustit, protože mám strašnou chuť na něco sladkého čokoládového s oříškama. Takže se vám zase pokusím vypsat dolů do popisku, co jsem použila, jak dlouho jsem to pekla, jaký množství, tak nějak přibližně, a doufám, že se mi to povede. A já vám to samozřejmě dám tady do tohohle vlogu. Přijde mi, že v každém vlogu vidíte nějaký recept pečený, ale doufám, že vás to baví. A... Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get the fever that's so hard to bear. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night. You give me fever. Sunlights up the daytime, moonlights up the night. I light up when you call my name, and you know I'm gonna treat you right. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, fever all through the night. Everybody's got the fever. That is something you all know. Fever isn't such a new thing. Fever started long ago. Tak mě už se brownies tady peče teda v troubě. Aha, jde vidět, že jsem ochutnávala. Peče se mi brownies teda v troubě, úplně nádherně to tady voní. A já jdu teď tady dělat něco na počítači. A Mara mi před chvilkou volal, že by se dneska udělal domácí sushi. Takže teď jel ještě na nákup po cestě z práce a budeme dneska dělat domácí takhle sushi společně, nějaký asi avokádový. Takže to vám taky dneska ukážu a pak si pustíme asi nějaký seriál. Teď máme rozkoukaný Riverdale, který já jsem teda už viděla docela dávno, ale viděla jsem dost velkou část, takže se na to teď koukám s Marou znovu. Kdo neviděl Riverdale, tak vám to moc doporučuju. Je to takový trošičku jako víc smyšlený, nebo takový jako hodně americký, ale nás to hrozně baví, takže jo. No na to. Špatný toho. Proč? Nechci ti nic říkat. Proč? Protože hnídej vevnitř.
To mi trochu nejde, asi? Sakujíš! Šakujíš! Talíř! Krásné dobré ráno. Dneska je teda středa. Je něco kolem 8:30 a já teď teda vyjíždím za mým taťkou. Omlouvám se za to, že ty záběry jsou teď strašně tmavý, ale prostě venku je úplně zataženo a ta kamera to nebere úplně dobře, takže omlouvám se za tmavý záběry. Ale chtěla jsem vám teda říct, že teď jedu za mým taťkou. Ohledně naší práce, o které jsem vám říkala už párkrát, ale nechci to nějak jako zatím vysvětlovat do detailu. Ale jedeme teda do Dřevotrustu, do prodejny, kde vybíráme s taťkou kuchyň, materiály, barvy. Vás takhle vezmu s sebou, protože videa ohledně domečku vás strašně moc bavily, takže si myslím, že i tohle by vás mohlo bavit. No a já jedu teď teda za taťkou a potom asi půjdu s Koblinkou na procházku. Musím tady zase trošku pouklidit, protože jsme tady zase včera udělali docela nepořádek, že jo, jedem.